Tak vážení přátelé, já vás ještě jednou vítám u nás doma v obyváku. Stalo se to, čeho jsem se obávala, co jsem si myslela, že se přihodí, a to, že máme tu slabou Wi-Fi. Takže před chviličkou jsem natočila výborný živý stream, který bych spíš nazvala jako doplňovačka, protože vlastně v půlce básní se vždycky přerušil ten internet a někteří vůbec vlastně neví, jak ta básně dopadla. A tak, jsme doma vymysleli, že dokud se jako nepřevleču zase zpátky do těch tepláků, ve kterých už tady trávím 2 měsíce, tak že vám nahraju některé písně a básně znovu. Nahrajeme to na telefon a dáme to na YouTube, ze kterého se právě asi teď to na vás řítí. A vy se můžete podívat tam a nebude to přerušované žádnou špatnou Wi-Fi a podobnými vnějšími okolnostmi. Na druhou stranu, teď si uvědomuju, že to zase nebudu mít na co svádět. No, takže je to prostě vaše volba. Doufám, že se vám tedy tento neživý stream bude také líbit. A nyní bych přikročila už ke kultuře. Tak, mám tady několik moc pěkných básní. Začala bych tedy básněmi o zvířátkách. Nazvala bych to básně o zvířátkách, které vám minule unikly. Ten stream byl původně plánovaný jako blog pro děti, tak proto básně o zvířátkách. Báseň Raci. V Ostravě po praci sešli se 2 raci. Bo je život krátky, už jdou zase zpátky. Následuje báseň Sovy. Když padne noc, tak si sovy zkouší příkop taxisový. V pardubickém dostihu zní dnes večer dostihů. Následuje báseň Mouchy, která původně jako měla být taky v dětské sbírce básní, pak se to trošku zvrhlo. Mouchy. Řekla moucha mouše. Kašli na inťouše, pojď se pomuchlovat, stáji plné hovat. Tak, možná teď mě napadá, když jsme u těch intelektuálů, báseň, která se jmenuje S intelektuálkou v posteli. Čekám, až se přitulí, potom touhou zapředu, prozkoumám jí tituly ze zadu i ze předu. Tak tím jsme trošku odpočili od dětské poezie. Nicméně se k ní zase bryskem vrátím. Báseň Tučňák. Báseň pojednává o vzdělání. Jestli pak má tučňák, střední nebo učňák. Myslím, že je aspoň ink, když se zmohl na smoking. Vosa. Vosu včera napadlo pořídit si žihadlo. Život prostě bere hákem, nechce jezdit losobákem. Báseň Hroší. Přál si jistý párek hroší být vytesán do sousoší, stát uprostřed sadu růží. Mají prostě hroší kůži. Cejn. Povídá Cejn Cejnu. Mluv, jak mluvěj v hejnu. V záplavě spisovných slov byl by scéna tavnej kov. Tak, završila bych to. Básní Tasemnice, už nemůže být hůř. Vlastně může, ještě tady mám hovní vál v zásobě. Tasemnice. Dumali 2 tasemnice, co napsat na pohlednice. Není mnoho k vidění v jejich tmavém bydlení. A hovnivál to završí svou hromádkou. Zuřivost mu z očí plála, když hnal chrobák hovnivála do smrduté uličky. Jdou si měřit kuličky. Tak, milé děti, to je konec dětského bloku. Doufám, že se vám moc líbil. Nyní vám zahraju píseň. Bude to píseň z mojí puberty, nebo teda pojednávající o mojí pubertě.
protože nevím, jestli všichni víte, já jsem původně dělala střední knihovnickou školu a vzhledem k tomu, že vlastně v době, kdy já jsem ji dělala, tak ještě nebyla povinná 9. třída, tak jsem tam nastoupila ve 14 letech, čili je to veskrze pubertální píseň. Bylo nás tam asi 30 krásných dívek v hnědých rolácích. Složila jsem o tom píseň knihovnická. Je to píseň teda tragická. Závidím dívkám, co dělají hihy. Já umím balit snad jenom knihy. Místo pozvánek na bály plním železné regály. Místo pozvánek na bály plním železné regály. Můj život nezná klíčová slova, nemám co třídit, co archivovat. City jen z cizích příběhů proudí mi v krevním oběhu. City jen z cizích příběhů proudí mi v krevním oběhu. Na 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 na. Původně znělo jako dost skvělé pracovat v části knih pro dospělé, jenomže co chceš, vyšpultu, stejně si paní u pultu. Jenomže co chceš, vyšpultu, stejně si paní u pultu. Když se ptám mužů, co vlastně chcete, jsem pro ně volná čtyřka z NDT. I když to umím v kaslinu, jiskrým v očích z haslinu. I když to umím v kaslinu, jiskrým v očích z haslinu. Na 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 na. Ale já věřím, že jednou vstoupí na bílém koni, nebude hloupý. A když mu načtu průkazku, uvěřím znovu na lásku. A když mu načtu průkazku, uvěřím znovu. Na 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 lásku. Tak děkuji, přátelé. Takže to je pro nás knihovnice píseň. Já tady mám tahák. Já se vám ji hrála asi poprvé v životě, co se mi někomu hrála. Moje profesionální noty, ze kterých to čtu, vypadají zhruba takhle. Takže asi takový je i celý tady ten večer. Ale zas na druhou stranu nevypadává ta vifina. Takže je to sice jako improvizovaný, ale vlastně se vám to hrozně líbí, jsem vám chtěla říct. Tak, nyní nasleduje další báseň. Báseň Až se budou nosit. Až se budou nosit místo roušek meče, na Facebook si s nimi dáme selfiečka. Hlavy budem kosit odsouzencům v kleče, jistě vznikne nový smajlík srdíčka. No, nevím, jestli je to veselá báseň. Možná bych ještě jako přidala báseň melancholického potápěče. Nejen duši poraní, smutný úsměv piraní.
No a ještě bych to dovršila teda básní, kterou jsem i říkala v tom streamu. Ona, ta báseň vlastně je hádanka, která, jejíž odpověď je jedno slovo, takže je klidně možné, že jste ho neslyšeli. Roubičku v domácí mazlíček na šest. Gekon. Tak. Nyní báseň o jídle. My v současné době u nás doma v karanténě často přemýšlíme o jídle. Je to vlastně jediné téma, kterým tady žijeme. Báseň těstoviny. Těstoviny. Mouka pláče. Můžu za to? Vajec bylo tu snad plato. Válíme se spolu v síni, v duši pocit těstoviny. To byla tragická báseň ze života těsta. Nyní bych vám ještě zaspívala písničkářský kánon. Komu unikl? Písničkářský kánon. Červená se line záře, červená se line záře, kohen, kohen. Tuto básně jsem napsala poté, co mě mnoho mých přátel na Facebooku se zeptalo, jestli jsem už nějak otextovala Kohena, protože každý správný písničkář by měl otextovat alespoň jednou v životě Haleluja od Kohena. Já jsem ho samozřejmě už otextovala, takže jsem už jako ten písničkář. Tak. Novoroční předsevzetí. Tento koncert si můžete pouštět třeba i v lednu. Novoroční předsevzetí. Proud vody se táhne líně, na kře sedí zmrzlá tchýně. Už ví, co si předsevzal, zeď, když ji dnes k řece vzal. A ještě možná takovou divadelní. Básně se jmenuje Divadelní zázrak. Ve Stavovském divadle umřela dnes divadle na řízení režie. V báru znovu ožije. Tak já vás tímto zdravím. A jdu vám zahrát další píseň. Píseň, kterou jste ve streamu jako druhou neslyšeli, se jmenuje Jsme rozbití. Jsme rozbití, vytržení z domova jistot. Jsme rozbití, čas a prostor změnili své místo. Jsme rozbití, jak psi, co si v křoví lížou rány. Jsme rozbití, z okolí už slétají se vrány. Rozbití na střepy, na prach a cucky, kouříme strajky a chtěli jsme lucky. Rozbití na střepy, na tisíc částí, jak slepé myši, co uvízly v pasti. Jsme rozbití. Na dno sklenic láskám píšem vzkazy. Jsme rozbití. Zase na začátku, zase na zí. Jsme rozbití. Aha, sféři vyšinuté doby. Jsme rozbití. Rozložení na součástky z oby. Rozbití na střepy, na prach a cucky, kouříme strajky a chtěli jsme lucky. Rozbití na střepy, na tisíc částí, jak slepé myši, co uvízly v pasti. Jsme rozbití, sešili nás papírovou nití. Jsme rozbití, v schránce máme leták na přežití. Jsme rozbití, bez kompasu proplouváme kramy. Svět složitý. Teď stojíme u kormidla sami. Tak to byla taková trošku korona píseň. Možná bych dala i ten pokřik, co jste ve streamu neslyšeli. Pozdrav v době korony. Monitory, te salutant. Tak teď to máte i s přeřekem, ale za to jste slyšeli každé slovo. Některé je dvakrát. Tak, nyní báseň Poetický večer. Pojednává o tématu, které již padlo.
Na noc vršu do violy, beru sebou ravioli. Báseň skrývá na stovin, já za skýbl těstovin. Nyní již tušíte, čím se tady v Rakovníku v době korony živíme. Za chvilku vám zaspívám píseň Zdravá výživa, která taky teda pojednává o jídle, ale ještě bych teda dala nějakou báseň. Možná tu Po letech, která předtím byla taky hádankou. Až po letech vylezu z krytu, budu celá od pavučin. V roztrhané sukni, s okousanými nechty, zacuchanými vlasy a vybledlým obličejem. Až po letech vylezu z krytu, nezvládnu plyně mluvit. Já, Tarzan, ty, Jane, kolem smečka polodivokých dětí, s mobilními aplikacemi v nekončících úrovních. Až po letech vylezu z krytu, oslní mě sluneční světlo, jako propuštěného trestance. Ztratím se mezi ulicemi, zapomenu čísla tramvají, i kde měli nejlepší kávu. Až po letech vylezu z krytu, budu našlapovat opatrně. Rozbolí mě hlava z toho hluku, z lidských hlasů, motorů a pohybu. Budu se snažit dál se nebát a zkusím se vydat po hlavní třídě za tebou. A když tě najdu, opráším si tě a vypijem to slibované víno. Třeba už bude archivní. Tak. Ještě báseň avantgardní. V letních šatech, v letním kině, avantgardní umělkyně klopí svoje čtyři decky zaručeně umělecky. Tak, nyní píseň o jídle. Píseň je jedna ze dvou písní, které mám pro děti. Jmenuje se Zdravá výživa, to už jsem říkala předtím. Vychází z mojí vlastní tragické zkušenosti, kdy nám děti doma všechno sežerou. Moje máma vždycky říká, co se jídla pro mě týká. V dnešní době hravě dá se žít i zdravě. Když dostane čokoládu, schovává ji kam si vzadu, vzadu do kredence, poprate tě zdence. Ale až jednou přijdu domů dřív, než ona, přinesu si štafle. Mou výšku nic nepřekoná, najdu lehce wafle. Wafle s chutí karamelu, na štaflích je tajně žeru, pak nahmátnu k tomu zásobu bonbonu. Přijdu domů dřív, než ona, přinesu si štafle. Mou výšku nic nepřekoná, najdu lehce wafle. Wafle s chutí karamelu, na štaflích je tajně žeru, pak nahmátnu k tomu zásobu bonbonu. Moje máma vždycky říká, co se jídlo pro mě týká. V dnešní době hravě dá se žít i zdravě. Když dostane čokoládu, schovává ji kam si vzadu, vzadu do kredence, poprate tě zdence. Ale až jednou na návštěvě u sousedů zase večer bude, najdu si ořechy v medu, metro spatlám všude, popcorn peču v mikrovlnce, lehce žádné kiksy a v rámci šťastného konce objevím i chipsy. Na návštěvě u sousedů zase večer bude, najdu si ořechy v medu, metro spatlám všude, popcorn peču v mikrovlnce, lehce žádné kiksy a v rámci šťastného konce objevím i chipsy. Moje máma vždycky říká, co se jídla pro mě týká. V dnešní době hravě dá se žít i zdravě. Pak však hledá čokoládu, co v kredenci byla vzadu. Mami, klid se nemá, vždyť jsi zachráněná. Tak, to byla píseň s poučením. Musíte schovávat věci a čokoládu chytřeji než já. Tak, báseň Lišťata si stěžují, která je maskovaná zvířátkama, ale je v podstatě taky o mně. Týden na nás ječí, týden je jak myška, má nás ve své péči bipolární liška. Tak,
Ještě možná bych dala Titanic. Žádá týpek v Titaniku, panák džinu do toniku. A pak v rychlém sledu má v něm i kus ledu. Tak, teď přemýšlím, jakou ještě báseň jsem říkala, už vím, no ta je hrozná. Aby vám jako neunikla ta poenta, jo, tak tady možná není o co stát, ale přesto ji teda řeknu, když už jsem to nakousla, báseň Noční obloha. Ptal se měsíc hvězdičky, jestli chce mít měsíčky. Jak nemravná pověst dí, teď tu spolu jsou hvězdí. Tak, možná bych ještě dala na závěr nějakou pěknou. Je to báseň určená mužům, jmenuje se Drsňák. Prý nejsi drsňák, jakého jsem chtěla, a nemáš jeden napuštěný meč. Občas i tajně chodíš do kostela, neumíš z každé přihrávky dát smeč. Prý nejsi drsňák, o jakém jsem snila, ten pan a vládce, který pravdu ví, aby z něj dívka okouzlená byla, co šetří slova a moc nemluví. Prý nejsi drsňák, o něhož jsem stála, smutně tu mícháš bylinkový čaj. Pro mě jsi skvělý, prostě jeden z mála, tak už se netrap. Klidně to dál hraj. Tak, milí přátelé, já se tímto s vámi loučím. To byla ta moje 20-minutovka, kterou jste předtím neslyšeli. A ještě vám teda dám na závěr nějakou pěknou píseň. Dala bych vám píseň, kterou taky normálně vlastně nehraju. A píseň se jmenuje Hej, halo, pane. A s tím bych se rozloučila. Přeju vám, abyste s co největší energií, zejména duševní, prošli dál tady tou korona dobou a neklesejme na mysli a třeba se po Vánocích už uvidíme někde živě. Zastavte se na vteřinu, hej, halo, pane. Nechci vás hned pod peřinu, hej, halo, pane. Mám pro vás spoustu prima věcí, hej, halo, pane. Tak zastavte se chvilku přeci, hej, halo, pane. Hej, halo, pane. Cinkají rolničky, šaškovské písničky, holka se potichu směje. Tak si tě vyhlídne, ruku ti nabídne, chceš-li či nechceš-li, zde je. Triky a iluze, z nudy si probuzen, teď, pane, vystřelte růži. Hádá z čar života, pořád se chichotá, jde na trh se svojí kůží. Zastavte se na vteřinu, hej, halo, pane, nechci vás hned pod peřinu, hej, halo, pane. Mám pro vás spoustu prima věcí, hej, halo, pane. Tak zastavte se chvilku přeci, hej, halo, pane, hej, halo, pane. Žongluje se slovy, hlas ten má medový, úsměvy, pochvaly sbírá. Hned na kyn sedne ti, hned je nám odletí, bavit se je její víra. A když má na mále, navlíká korále z pochval a obdivných řečí. Devět má životu, jak kočka u plotu, málo kdy sedí a brečí. Zastavte se na vteřinu, hej, halo, pane, já nechci vás hned pod peřinu, hej, halo, pane. Mám pro vás spoustu prima věcí, hej, halo, pane. Tak zastavte se chvilku přeci, hej, halo, pane, hej, halo, pane. Nechtějí ji pro sebe, i škrábat dovede, nechtějí víc kouzel, než dává. Kdo víc ji přivine, tomu se rozplyne, z holky se iluze stává. Zastavte se na vteřinu, hej, halo, pane, já nechci vás hned pod peřinu, hej, halo, pane. Mám pro vás spoustu prima věcí, hej, halo, pane. Tak zastavte se chvilku přeci, hej, halo, pane, hej, halo, pane, hej, halo, pane.